Hezký den, dámy a pánové. Mým Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u dnešní epizody, ale v Security Castu. V dnešní epizodě se podíváme na nový malware, který se schovává za tlačítka sociálních sítí, na ransomware útok na vancouverskou veřejnou dopravu, novinky okolo efektivity algoritmu pro identifikaci tváří pod rouškami a statistiky týkající se zranitelností v open source kódu pojďme na to. Nově objevený malware je schopný vkládat payment card skimmer skripty do kompromitovaných online obchodů a přitom se schovávat všem uživatelům přímo před očima. Tvůrci tohoto malwareu totiž používají škodlivé payloady skryté jako tlačítka sociálních sítí, která napodobují platformy jako je Facebook, Twitter a Instagram. Web skimming je forma útoku, kdy je narušena platební stránka určitého e-shopu a do stránky je potom vložen malware prostřednictvím skriptů třetích stran za účelem krádeže platformy údajů. V tomto konkrétním případě využívají útočníci skupiny, která spadá pod MageCard kódy na bázi JavaScriptu. Jakmile jsou skripty nahrány do zacílených e-shopů, automaticky těží platby a osobní údaje odeslané zákazníky a exfiltrují je na servery pod kontrolou útočníků. Podobný malware využívající tuto techniku byl poprvé spatřen v červnu tohoto roku. Nebyl ale tak sofistikovaný a dle Sanceku byl detekován pouze na devíti webech za jediný den. Z těchto devíti infikovaných webů obsahoval potom funkční malware pouze jeden z nich. Všech osm zbývajících webů postrádalo nějakou komponentu, čímž se malware stal nepoužitelným. Tyto částečně fungující vzorky platebního skimru dle Sunseku mohly být použity jako testovací vzorky pro plně funkční verzi objevenou v polovině září. Při platbách se tedy nejlépe úplně vyhněte lajkování stránek e-shopu. To můžete vždycky udělat až po zadání platby přímo na stránkách samotných platform. No a další ukázka toho, jak kybernetický svět a v tomto případě konkrétně ransomware může ovlivnit citelně i reálný svět, se stala ve Vancouveru v Kanadě. Poté, co byla společnost TransLink zasažena ransomware útokem, cestující veřejné dopravy ve Vancouveru nemohli použít své kreditní a debitní karty k platbám jízdenek. Provozovatel veřejné dopravy v kanadském Vancouveru poprvé uvedl, že jeho systémy IT trpí problémy 1. prosince, kdy uvedl, že problém vyšetřuje. Ukázalo se, že tím problémem byl ransomware Egregor, který napadl i tiskárny společnosti Translink a začal tisknout zprávy, ve kterých mimo jiné požadoval samozřejmě výkupné. V té zprávě také útočníci varují Translink, že z jejich systémů byla odcizena různá soukromá data a že je začnou zveřejňovat online, pokud je společnost nekontaktuje a neprovede platbu pomocí kryptoměny. Jakou částku ale útočníci požadují, není známo. Translink vydal pro společnosti zasažené ransomware už klasické prohlášení a uvedl, že společnost podnikla okamžité kroky k izolaci a odstavení klíčových IT aktiv a systémů, aby hrozbu potlačila a že pracuje co nejrychleji a nejbezpečněji na obnovení normálního provozu. Naštěstí pro Translink společnost neuchovává údaje o platbě, jelikož o platby se stará třetí strana. Egregor Ransomware je ale poslední dobou velmi aktivní. Kromě napadení Ubisoftu, o kterém jsme vás nedávno informovali, napadl i minulý měsíc třeba jeho amerického maloobchodního giganta Sensosud nebo třeba americké knihkupectví Barnes Noble a obětí ransomwareu Egregor každý týden přibývá. Celosvětově bohužel také přibývá nakažených virem Covid-19, s čímž souvisí i potřeba nosit roušky. Ty jsou po mnoha stranách, přínosné, ale mají jednu nevýhodu. Pokud jde o možnost identifikovat se vlastní tváří, kterou má potom nějaký algoritmus rozpoznávat, nejsou bohužel do současnosti ty algoritmy tak efektivní, jak bychom si přáli. Jak ale ukazuje nová studie NISTu amerického standardizačního úřadu, velmi citelně se to za poslední dobu změnilo. Ten výše zmiňovaný report hodnotil schopnosti celkem 152 algoritmů a testoval je s pomocí 6,2 milionů různých obrázků tváří, které na sobě mají a nemají roušky, a testoval, jaká je chybovost identifikace při přiřazení jedna k jedné právě v momentě, kdy má ten objekt, který má být identifikován, nasazenou roušku. Ukazuje se, že za posledních pár měsíců udělali výzkumníci obrovský krok upředu, protože chybovost u těch nejlepších algoritmů je pouze mezi 2,4 a 5%. Což už zdaleka není tak hrozivé. Na jednu stranu velmi pozitivní zpráva, protože už nebude trvat dlouho a velmi spolehlivě nás budou schopné identifikovat i ty systémy, které toho dosud nebyly schopny i v momentě, kdy budeme mít roušku. Na druhou stranu je otázkou, kam tenhle výzkum a vývoj povede dál. Protože například v rukou totalitárních režimů je bez pochyby jakýkoliv lepší systém pro identifikaci zahlených obličejů něčím, co není úplně pozitivní. Pojďme se teď podívat na poslední zprávu z minulého týdne, u níž se krátce zastavíme. Týká se zranitelností v otevřeném kódu v open source. GitHub publikoval v minulém týdnu svoje každoroční reporty, mimo jiné jeden z nich je věnovaný bezpečnosti a rozhodně stojí za vaši pozornost, pokud se věnujete problematice zranitelností a slabin otevřeného kódu. Ten report pokrývá data od 1. října roku 2019 po 1. říjen roku 2020 a v rámci něj bylo celkem hodnoceno 45 tisíc repozitářů, které byly určitým způsobem na GitHubu nakonfigurované a které byly za tu sledovanou dobu v uvozovkách živé, čili došlo v nich alespoň k jednomu updateu za poslední dobu. Výzkumný tým GitHubu zjistil, že v momentě, kdy je do otevřeného kódu zanesená nějaká zranitelnost, trvá v průměru 218 týdnů, než je tato zranitelnost identifikovaná. Následně trvá přibližně 4,5 týdne, než je identifikovaná a implementovaná záplata a dalších přibližně 10 týdnů k tomu, aby na existenci té zranitelnosti a updateu byla upozorněná komunita. Přestože těch 218 týdnů, čili něco okolo 4 let, může znít dost hrozivě, sami výzkumníci říkají v té zprávě, že použitá metodika má velmi citelný vliv na ta výsledná data a tudíž ta hodnota nemusí být úplně reprezentativní. Přesto je to určitě velmi hezký průhled do toho, jakým způsobem se zranitelnosti jednak pomaličku odhalují v rámci open source komunity, na druhou stranu, jak relativně rychle jsou autoři open source schopní implementovat nějaký nápravní kód. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.